Takže, Mikey, ještě se tě potom zeptám, ale vítám vás u nového videa z Brawl Stars. I'm Sugar and Spice. Ale jako budem potom natáčet samozřejmě s Mikem, on si taky natočí solo video, když mi to dovolí to tam dát. Budeme hrát spolu na video. Já jsem nechal za ty Bravo Ball. Co s tím? Edgar Mine. Viděli jste to, lidi? Nemám rád Mortisa. Tady okay, Edgar, try hard here. Great, now everyone hates me. Bude za chvilku volat a jako dám si jednu ještě s váma pokecám. Ale on se šel umýt, takže až mi zavolá, to zeptám se ještě natočíme video. Pokud nepůjde, tak budeme muset dělat prostě jinak, že někdo si vezme ještě takový mobil, na jednom budeme dát, na jednom ještě nejde, ale zatím je tak v pohodě. Jako mohli bychom to je pro mě, Kam já jsem hrozně špatný s tím koletem. OK, na můj aim spotem. To není. To jsem to právě udělal. Takže vyloženě, to jsem to právě. A sleduji, Edík na mě skočil, jako u mě bomba. Prostě úplně jiné, jak jsem říct. Po tebe Edíka se a zaběžu. Jo, Franku. Watch out, here I come. Ale jako asi čau. Je to kratší video, než jsem čekal. Ale asi jako v pohodě. Mohli byste mě podpořit. Teda podpořit. To se vesím. Ne, ale mohli byste nás s Mikem podpořit.
tvorbu děláme hodně dlouho. Teď jsme vytvořili kanál, ale máme tolik předtočených videí. Máme speciál i za 100 000 odběratelů, takže těšte se. Za každého odběratele budeme dělat speciál. Ne, za každou 10 budeme dělat speciál. To si myslím, že je fér. Ještě tady na video s vámi Colta. Koupím si na něj tohle. A už nemám to. Tak čau.